blížíme, Sandem, jedeme, nová jízda, Sen and Avengers. 3, 2, 1, musel jeden. Cestující nejdříve, pojedeme zahřívací kolo, pak budeme přidávat nová jízda. Atenciane! Je to tady parádní jízda. Připravte se, za malý okamžik budeme zvyšovat rychlost, budeme přidávat, takže je to tady 3, 2, 1, bacha, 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 speed, speed, větší rychlost. OK, jedna. Parada, pivo. Tak je to tady zase změny, my určitě nekončíme. Takže je to tady, pozor, zastavíme nahoře, my stále nekončíme, pojedeme ještě znovu a pokusíme se ještě přidat. Začínáme, je to tady 3, 2, 1, Avengers Exclusiva! Parada super! No limit super! Yes! Tak co, chcete ještě? Tak ještě kousek, jedem, jedem, jedem! Easy parádní, easy super, easy OK. Woo. Tak je to tady, připravte se, budeme na přistání. 3, 2, 1, je to tady, pozor, konec easy.
Thank you.